dneska je update v Brievnu. A Jungle se to neví. Takže jo, je tu update. První update, co tu je, tak je tu tady tento to, nevím, nějaký shop. To je nějaký shop. A tady je gun shop. Což je dost dobrý. No a taky se tu změnili mobily. Já tady třeba teďka mám iPhone 14 Pro Max. Nevím, jestli jak je to přesně. A potom tady samozřejmě iPad. Jinak nevidím, že by se tady ještě... Vypadá, že všechno je zatím stejné. A iPad, ten vypadá mnohem líp. To vypadá dost dobře, lidi. Ty krása, no. Já jsem samozřejmě policajt, tady v Brievnu, no. Do práce si teďka na lidi nepůjdu. No, podíváme se ještě tam. Jo. Počkat, nebyl tady náhodou domov důchodců? No jo, bylo to tady, ale event se zmizel. A tak. Jo, tam jsem se chtěl podívat. No, to jak, zaparkoval. Jo, pračky. Pračky tu sice jsou, jo, lidi, ale nefunkční. To je teda pěkně super. Ještě co bych doporučil, aby ty pračky fungovaly. Jako budeme to pijet. No nic. Sednout je. Tyhle ty kalhoty nechci. To se ještě upravíme. To čo je. Test. Jo, jsou jiterský. Sednout tyhle. No, jako vypadá tady dost zajímavě. Co mám on glas. Každopádně tam mám své auto. Nic asi nového tu nepřijde. Co tam vidím, něco tam vidím, něco přece jenom ještě přibylo. Tady toho ještě je. Ještě změním barvu. Samozřejmě růžová, nebo sama máma. Zdi se randu, oni to zablokovali, lidi. Tam mám podle nich asi dostat, ty vogo. Když to zablokovali. To trošku nedomysleli, protože to zablokovali. Ne, tady něco je. Jako já nevím, je to jako jiný zbláznivý. Asi bylo lepší to předtím, bylo takový, nebylo to takový moc. Prostě bylo to více klidnější prostě, tady je to moc bláznivý, to je moc bláznivý. Nevím, no, jako je to určitě lepší než předtím, ale to je zase moc až moc bláznivý. Radši to i tak zkontroluji, takže já jsem stejná kapará. Tady jako ani nový barák není. Tento vypadá dost dobře. Mamo mungestičko, že ti jsem ho neměl. Ten vypadá dost dobře, no až moc velký.
gotta go. Ja, okay, ich sehe die Sachen. Ja. Okay, ja. Das kann man schon sagen. Taki schudki pidi. Prostě ten nejlepší dům, podle mě. No, ne, nevím. Každopádně to tady ještě paru. No, tam. Zlaté nevypadá, že jsme měli. Auta nový nejsou. Jako je to moc bláznivý, protože jako je to vypadá, dokonce i v noci je to tak moc bláznivý, každopádně vypadá to dost docela dobře, jako je to rozhodně lepší než předtím, nějaké oslavy to bude dobrý rozhodně, tady až někdo půjde, tak se zamotá prostě do světílek, no a tamto je taky dost dobrý. Že o tom Jombas neví. No a neviděl jsem, že to střeba. Tohle je dost zajímavý, ten Gun Shop. Počkat. Co to je? Tady je něco novýho. To je taky další místnost. Já věděl, že to ještě něco možná bude. Jo, tady to bylo právě. Jo, to je ten domov důchodců, takže tam, to je ten domov důchodců. Tak takhle není zájem, je přesně. Tady znovu je není. Tady je to sám. Jo, to je bar. Tím pádem, počkat lidi. Tam je klub. A zmizel klub. Počkat, tady nemůžou být dva bary. To není pravda. Tam to muselo zmizet, nebo se nějak zmizet. Nemůžou být tady dva bary. Tak tady ne. Asi. No, jak bych řekl úplně. Je to furt stejný. Ale prostě dva bary. Jde na auto? Ono děl, no tak to je teda inteligent lidi. Protože se auto může... Ne, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl. Lidi tohle. Jo. Možná si říkáte, proč video tam to nebylo se zvukem. Protože jsem byl ještě trošku nemocnej. Ale tím jsem úplně v pohodě. Jo a tohle update v druhý vnu. Já nic nového s tím nevidím jako extra. Metro tu. Hele, tam byly červený dveře. Ne, tam to bylo. No, to už to nevidím. No. Jinak tady asi nic změna. Mně se určitě jakože líbí tato změna. Nikdo špatná změna. Určitě se to bude ve videích hodit hodně. I když je moc brugy ven nenatáčím. To natáčím spíš občas. Ale tohle mě dost překvapilo, že se to krásně změnilo. Dobře. A tohle působí na mě jako iPhone 14, jo, prostě, jo.
Takže tak, no. 4 minuty si nemôžem zlepšiť barátku, vidím sa. Tak bolo mi natáčim. No, 10 minút. Na 3 môžu tohle udiať akože s obrazovkou. Jo, tady si nevidí to celé. Jo, tady nevidíte. Jo, tak ja to obrazovku dám na spad. Neď vypl, lidi, mikrofon. Držka můžu stavit. Zpěš se to. No. Ale tady tato růmka se mi líbí asi nejvíc. Je taková krásná, ale je moc bláznivá, mi přijde. Je taková moc bláznivá. Takže máme, máte tady dáreček. Jo. No, já to vidím na to, že já to asi ukončím rychle. Takže pokud se vám to líbilo, určitě nezapomeňte zanechat like či odběr. Popřípadě komentář a možná zítra vyjde video s Piggy. Jo, možná vyjde video s Piggy. Protože jsem se viděl na nový skin. A nechte se překvapit, jaký skin to vlastně byl. Viděl jsem se nový skin, který vypadá dost hezky. A určitě už můžete hlasovat, co to je vlastně. Je takový červený skin, do červena. Takový strašidelný. Takže tak, takže pokud se vidíte, nezapomeňte zanechat like či odběr a pošlete komentář.